Všední den v kavárně a zpráva, která změní vše. Původ těchto kosmických lodí nebyl dosud vědecky určen. Země kouly obsadili mimozemšťané. Vstoupili jsme tedy na území planety, abychom zabránili katastrofě, která jinak byla zcela nevyhnutelná. Fiktivní drama ze Zlatého fondu československých televizních filmů. Tady není nikdo, kdo by v sobě našel odvahu vystrčit z těch dveří nos. Konec velké epochy v pátek v 18:00 na CS Filmu.